Tak, ta kávička bude dobrá. Udělala jsem na sluníčku na balkóně. A to je pokračování, už dělám pohodlí u kapička. A tak a teďkon se dám šlehačku. No vidíte, a to bude, mě bylo vře chutnat, ano. Tak vidíte, to bylo sluníčko, který mě uvařilo kapičko. No, A to je dobrota. Margita Stelíková, nad sklánou.